Tak, každopádně čete. Než se podíváme na boxera MGS a pořádně ho otestujeme v bitvě, tak tady máme několik novinek, jo. Projdeme si jednotlivý devblogy. Projdeme si jednotlivý devblogy, který vycházely v průběhu od asi 15. října a které už budou součástí dalšího velkého updateu, který by měl být asi, předpokládám, snad teoreticky možná někdy v polovině listopadu. Aspoň to tak vychází zatím, takže vlastně po War Thunder narozenina. Ale první kousek tady máme, to už jste mohli vidět, tady tenhle ten mazlík. T-77E1. Nový AAčko pro Spojené státy americké. Můžete vidět, že to je takovej šestihlavňovej, prostě to má 6,50. Na podvozku čefí. A ta věž vypadá, vole, jakože prostě v létě bys tam mohl pěstovat rajčata jak ve skleníku. Ale jako jej. PVO, protiletecký na úrovni 2. Předpokládám, že to bude asi někde mezi 2.0, 3.0, maximálně 3.3, protože to je na podvozku Chaffeeho M24 a ten podvozek, jak už můžete vidět na tým klipu samotným, tak je docela jako rychlej a obratnej. Na Chaffee mám obecně hodně dobrý vzpomínky. Až na ten slabý kanon teda, no. Jo, rychlý pohyb věže, střelec jsou odkrytí, oba je mohou střílet, jo, oni jsou v těch kopulkách, no. To bude takovej weak spot, přes který to bude jakože hodně lehce asi zabít ten tank. A nepředpokládám, že to bude nějak brutálně neprůstřelný to sklo. Nějaký další informace. Jo, a budou přidávat ještě skink, konkrétně kanadskou variantu skinka do amerického stromu. A Británie dostane RAM 2. A proti těm původním vozidlům, co tam byly, jako doteď se nic nemění, protože ve War Thunder už existují obě dvě varianty tady tohle z těch dvou tanků, akorát v opačných prostě z těch stromech. Ježiš, to je vlastně nějaký promíčko na nějaký pack. Tak. To můžu dát do háje. Tak, jako další tady máme Skimitar. FV107. Jednosečný meč. Tak. Hnedka někteří určitě rozeznávají podobnost s jinačím britským vozítkem. Briti zase. Má to Fox na pásech, ano. Ty vole, super. Vidím, že jste velice, velice nadšení. Mě tohle z toho Britu teprve bude čekat, i samotný Fox dokonce. Každopádně má to úplně stejný kanon. Je to v podstatě Fox na pásech akorát. Má to úplně stejný kanon, má to úplně stejnou munici. Bude to superově fajnově pohyblivé i v terénu. Ne jako ty kolečka na Foxu, se kterýma se zasekneš občas jako za jakoukoliv píčovinu. A vypadá to, že to bude aj příjemně pohyblivé. Ale na větším, předpokládám minimálně, že to bude na větším BR-ku, protože tohle to vypadá malinkato víc zbytelněji, i když je to bude jenom možná malinkato nad Foxem, pravděpodobně to dají jakoby za Fox pořadí. Ne přímo do té karty, kde ten Fox je, ale až jakoby další fázi. Lehké pancéřování, jo, historie úplně ne to. 30mm kanon, stejně jak má Fox. Přístup k APDS, APHE, semi-piercing a high explosive.
No s tím to nějak budeš moc třeba jako šutit i helikoptery, jo, když se dostaneš jako do toho, vole. Ale stejně všichni do toho budou tahat APDSka. těším se. Zajímá mě, co s tím hráči budou dělat, vole. A už úplně vidím ten spam, vole, v bitvách, kde budou, vole, tunitaj tohle z toho Skimitara, vole, a Foxe. A bude to tam úplně všude jezdit a všechny flankovat a německý hráči, vole, z toho budou úplně, vole, v prdeli. To je rank 5 GG, no však to bude za Foxe v podstatě hnedka. To je, Fox je kolikátka? 7-7, jestli se nepletu. To by mohlo být dost podobně. Tady tohle to. 8-0 káho, jako možná to vdroufám si říct. Máš na tým, rozhodně jako máš na tým stabilizátor, takže už jenom kvůli tomu. Jo, těším se. Ježi, zase, vole. Balíčky. Šetřete peníze, jo, budou slovy. Tak, jeden z novějších devblogů. PLZ05. U téhle věci se hodně spekuluje, že to bude taková čínská verze Vidaru. Jo. Ale na pátý úrovni to je samohybná artilerie, 155 mm, mechanizovaný zásobník, laserový dálkoměr na ranku 5, pátá úroveň. Trošičku mám z toho strach, na jakým BR-ku to bude. Ale 8-0, minimálně to bude 8-0. Níž si podle mě to netroufají dát. Níž si netroufají tohle to dát, jo. Slyšel jsem někde něco o reloadu 7,5 vteřiny, ale to si teďka úplně nejsem jistý. Hele, 8 run za minutu, můžete si to vypočítat, jo. pro ty, kdo chcou. Bude moci střílet HVT, to je výbušná stradivou roznětkou proti leteckým cílům. A semi armor piercing. A samozřejmě i kouřová clona munice. Nebo prostě kouřový náboj. Docela mě zajímají ty semi piercing náboje, jak na tým budou fungovat. Slyšel jsem, že by to mohlo být docela jako zajímavé. A jakož paní ta věc by neměla mít stabilizátor, doufám, že ne, vole. Protože to už by bylo kinda too much OP. A tohle vozítko je jakože docela hodně moderní. Jo, 7,5 vteřiny to je, no ty vole. Nikde to tady není napsaný, ale jsou spekulace, že by to čistě teoreticky už jenom kvůli tomu, jak moderní tady tenhle stroj je, to by to mohlo mít třeba i termál. Když z toho záběru, no počkej vole, ale jak vidím, jak střílí a ten kanon se skoro nehýbe, tak to vypadá, jako kdyby to měl stabilizátor. Nevím. Trošku mě to přinde. Já jsem si to nečetl teda. Posadka, 8 run za minutu. Jo, velká silueta, nebudete se s tím moc dobře schovávat, asi to bude mít tenký pancíř, 50 by tím měla projít. Lehce to vypadá, kdyby to mělo stabilizátor, ale to doufám, že ne. Ale to fakt vypadá, ten pohyb toho kanonu prostě vypadá, jako kdyby to mělo stabilizátor, a to se mně nelíbí. To se mně hodně nelíbí. Jak ten kanon prostě zůstane rovnej, vole, ani se to nevykle nebo něco. Vidar je akorát lepší. No, jakože Čína v poslední době dostává samý dobrý věci. Tak, to by byly devlogy, přesuneme se na tohle je novinka z dneška. Počkej, tady tenhle článek už by měl být v češtině. Jo, dobrý, je to tady. Tak,
představení nového Battle Passu, Guided Fury, kde už jste mohli vidět nějaký hlavní ceny, z nichž je jedna tady ten ultra mega pěkný Heinkel 117. To je fakt krásný německý bombardér, jo. Tak hlavní odměny je prémiový lehký křižník pro Rusko na třetí úrovni, Murmansk a Heinkel 117 A3. Z toho, hele, loď, koho zajímají lodě zase, vole, to říkám až tady nějak moc nezvykle často. Ale ten Heinkel 177 má krapítek hodně unikátní úroveň. A co se týče vozítek, tak jelikož tenhle ten Battle Pass byla hlavní cena Woman. Dobrý. Alej poky, ahoj. Ahoj, děkuji za raid, vítejte tady. To už se dohráli, nebo co? To má být? Čau, ale pak je čau. Ano, součástí Battle Passu tentokrát bude malá krabička, ze který vám padne jedno z těch čtyř vozidel. T-55E1. Jak se jmenuje tohle? To je něco maďarskýho. Toldy 2A. Tohle upřímně bych nechtěl, vole, vidím, jak mě to padne. SDKFZ, prostě německý hakl se 75, ten se mi docela líbí a bral bych ho. A nebo úplnej naprostej mým ultimátní stroj, a to je Kachi, což je obojživelný japonský tank. Hovno. Ale úplně nejvíc nadšenej bych byl asi z té T-55E1. Protože tohle je tak hrozně naspeedovaný, dobrý, rychlý a tak hrozně bizárně nekonvečně vypadající, že já jsem se do toho zamiloval. Tohle vypadá prostě skvěle. Ale týkači bych se taky nebránil a tomu SDKFZ taky ne. To toldy bych chtěl asi z toho jako nejméně, vole, ale jak říkám, vole, zákon schválnosti, já vidím, že mě to prostě padne. Tak obdržíte takovouhle battle trophy, otevřete ju a padne vám jedno z těch čtyř vozítek. Jestli všechny tady tyhle čtyři vozítka už máte, tak vám padne 1000 GEček a k tomu, Golden Rangers, ne, pardon, kecám. Padne vám zlatý wager do 1000 GEček, takže si to ještě musíte vyhrát, abyste ty GEčka získali. A další tady nějaký odměny, dekorace, profilový obrázek, docela pěkný. Tak a abych byl na Battle Pass, mohl teoreticky udělat jako samostatný video, jak to funguje a spojit to i s Warborn Chupem a dalšíma srandama. Tak, prvně se podíváme na tu loď, je to takový rychlý review, uděláme akorát. Tak, Murmansk, lehký sovětský křižník na třetím ranku, 10 děra, 652 mm, výkonná protizdušná obrana. Prostě loď, ty vole, moje ADHD koplo normálně, ztratil jsem pozornost. Kámo, to je tak hrozně pěkný, jak to dělá piu, ty lodičky, ale... Pak to chceš hrát, vole. Každopádně odměna Battle Passu. Nejsem si jistý, která z těch odměn bude ta free odměna. Na nějaká z těch, na kterou nepotřebujete ani mít koupený ten Battle Pass. Mimochodem Battle Pass stojí 2000 GEček, jo, můžete koupit přímo ve hře. Tak to je lodička, ale já se přepnu tady na tuhle věc, která je daleko zajímavější, protože už můžete vidět
co to má ve výzbroji. To je za mě jako fakt sranda. Unikátní kousek. Můžete buď to na tom mít Fritz X, anebo řízenou bombu HS-293, což je vlastně tady tahle ta raketová věc. Naváděná bomba na bombardéru z druhé světové války. Jako, proč ne? Rozumím, mě to připomíná tu Sakura Leaf, ale to byly sebevražebný rakety, co Japonci měli ve výzbroji. Slušná obrana, výzbroj, maximální rychlost, mělo by to být vybavený i kanonama obranýma, nebo aspoň jedny minimálně, takže by se to mohlo teoreticky dobře i ubránit ve vzduchu. Na zdraví. HS-293 je v podstatě řízená střela vzduch země. A může mít celkově 3. Ale předpokládám, že ten bombardér bude mít tak battle rating maximálně 7.0. Takže tam vlastně nebudou ani pořádně nějaký jako efektivní AAčka, který by vás mohli sejmout. Vy doslova můžete nad bojištěm potom v podzemákách lítat do kolečka a jítovat tady tyhle ty věci na enemáky. A v momentě, co je prostě vyhážete všechny, tak buď to se jít přezbrojit, anebo prostě ječknout a jít prostě do tanku, do pozemáku. Na tady tohle se hodně těším, to si chci hodně vyzkoušet tady tohle. Tak, to bylo v podstatě všechno k k Battle Passu, který bude začínat za 2 dny 23.10. Pro ty, co hráli předchozí Battle Pass, doufám, že jste stihli všechny odměny. Já jsem toho šolefa získal jen tak. Protože jsem moc nehrál. Ale tady ty ceny budu chtít získat jakože všechny. Takže Battle Pass já určitě aspoň za sebe budu kupovat. A mohl bych udělat i nějaký videjko, kde budu vysvětlovat co a jak. Tak, fajné. Jo, ještě jedna věc. Co by to bylo, aby nám zase neunikl nějaký leaklist. V poslední době je to úplně jako... Ty vole, to je... Leaklist za leaklistem v poslední době. Ale tady můžete vidět, že některé ty věci jsou odškrtané, jakože už jsou součástí prostě. Jo, máme toho skinka kanadského pro Američany, ta T-77, o který jsme si říkali, to je ten Battle Passovej Heinkel. Co jsem teďka ukazoval. Potom ten Murmansk, RAM 2, to tím jsme si taky říkali, a Skimitar. Těžko říct, jestli tam ty věci jsou přidávány potom, aby ten leak vypadal daleko více věrohodně. Ale furt tady máme takový věci jako F-15Ečko, což je už jako docela moderní verze F-15 a docela hodně OP. Je tady furt F-117. Což jako skvadronová věc. Nevím, kde zmizel ten event, co tady byl předtím. Osad už tady traduje nějakou dobu, to je východoněmecký AAčko, Lux, Cold War, západoněmecký vozítko. No, SU-34, jo. Další upgrade, SU-27, takže bychom dostali. Další varianta MI-8, helikoptéry, OSA, tentokrát pro Rusky. Je tady nějaký eventový vozidlo proškrtaný, ale to je taky na hypení, jo.
Berte, aha, jo, ještě tady je teda ta PLZ05, jo, tady už by taky mohla být zelená 5. Ale těžko říct. Nemůžeme vědět 100%, dokud ten update nevyjde. A já jsem hodně nedůvěřivý, co se těch z těch líků týče, jo. Jako jo, můžeš si tam přidat už jako pár strojů, který už jsou v deblogách, aby to dalo víc jako na té validaci a že jako, jo, to je věrohodný lík, to tam určitě bude. Leopardy pro frantíky, jo, to jsou nizozemský varianty leopardů. 2A4, 2A5 a 2A6, protože už tam máte třeba nizozemskou variantu CV90. Tak proto. Oni to mají ve výzbroji, oni nakupují od Němců, od Švédů. To budou takový mixy. Ale zrovna frantíci by to oživení docela potřebovali, protože oni tam mají do své jenom Leclerky. A ty já na top týru moc nepotkávám, člověče. Tak, každopádně to je všecko, víc toho pro vás dneska nemám. Hodím to na YouTube, rozhodně to si nenechám ujít. A do příště se můžete těšit na další novinky a další líky. Uvidím, budu skenovat, kde co se ukáže a potom vám to tady odprezentuju.